Vaříme s čímčíkem. A to proč ne? Kuchař je umělec a psycholog a strateg. Štěplné mísy chytře vmísí do šarváty. Má v rukou argumenty, které přesvědčí. Tedy hned a bez řečí. Koukej, rumy se blíží. Mám jich před sebou víc než ty. Máš prostě ten. Já ptám se tě, jsou-li mé rumy tvým ústům hod. Teď zrovna pijou rekenta. Highway číslo 1 a po ní jede King. Vláďa jede autobusem, je pár. Highway King, Highway King. Hvězdy šly spát. To je vše, přátelé. Co je? To mám přece říct já? Tak to řekni. To je konec. Já chtěl bych být ten nejlepší, jak nikdo přede mnou. Tu zkoušku musím zvládnout sám a trénink je...